Je krátce po Vánocích, kalendář ukazuje datum 27. prosince 1983. Za tureckým vězněm Ali Akçou, odpykávajícím si v nápravném zařízení v italské Anconě doživotní trest za pokus o vraždu papeže Jana Pavla II., přichází ta nejméně pravděpodobná návštěva, jakou si vůbec lze představit. Je to sám 63-letý papež vlastním jménem Karol Wojtyla. Zeptá se muže, který ho chtěl o 2,5 roku dříve zprovodit ze světa, jestli umí italsky, a když dostane kladnou odpověď, sedne si k němu na plastikovou židličku v rohu místnosti a 21 minut si s ním polohlasem povídá. O čem, to ani jeden z nich nikdy neodhalí. Ale zdá se, že papež se dozví to, co chtěl vědět. To setkání prohlásí. Každý říká, že Ali Akça je profesionální vrah. To znamená, že to nebyla jeho iniciativa. Že někdo další to vymyslel a dal rozkazy. Kdo byl ten někdo další, to se však můžeme dodnes jen dohadovat. Budoucí papež Karol Wojtyla se narodil v roce 1920 v polském městě Wadowice. Tatínek byl armádní důstojník, maminka učitelka. Dětství strávil stejně jako mnoho jiných kluků. Dobře se učil, rád sportoval, při fotbalových zápasech nejčastěji chytal v bráně. V 8 letech mu zemřela maminka, ve 12 starší bratr Edmund, lékař k němuž velice vzhlížel. Na gymnáziu poznal svou pravděpodobně jedinou životní lásku, židovské děvče ze sousedství. V roce 1938 nastoupil na univerzitu v Krakově, studoval zde filologii a různé cizí jazyky. Nakonec se jich naučí hned 12. Prodělal i vojenský výcvik, ale odmítal, byť i jen cvičnou střelbu. Po začátku německé okupace musel nejdříve pracovat v kamenolomu a pak v chemické továrně. V roce 1941 mu zemřel otec a 20-letý Karol zůstal najednou úplně sám. V té době začal uvažovat o kněžské dráze a nechal se zapsat do tehdy ilegálního semináře. Současně se zapojil do protiněmeckého odboje, pomáhal pronásledovaným, přispěl k záchraně několika židovských dětí. Dvakrát málem přišel o život. Poprvé, když ho srazilo německé auto, a podruhé, když o vlásek unikl razii gestapa při povstání v roce 1944. Po válce pak začala jeho strmá církevní kariéra. V roce 1946 byl vysvěcen na kněze, o 12 let později, v pouhých 38 letech, ho papež nečekaně jmenoval biskupem. Stal se nejmladším biskupem v celých polských dějinách. I dál pak pokračoval stejně udivujícím tempem. Na úřad arcibiskupa čekal jen 5 let, na kardinálský klobouk další 4. Začátkem 70. let je mu 50 a už ve Vatikánu patří mezi nejvlivnější a nejrespektovanější kardinály. A potom už přichází událostmi a zvraty nabitý rok 78. Tehdy umírá papež Pavel VI. A na jeho místo je zvolen jiný Ital, Jan Pavel I. Ten však pouhý měsíc po svém zvolení nečekaně umírá. Mimochodem, dodnes se objevují spekulace, že byl ve skutečnosti otráven. O uvolněný papežský stolec se ucházejí další 2 Italové, arcibiskupové z Janova a Florencie. Ale protože ani jeden z nich pro sebe nebyl schopen získat potřebnou většinu, dostalo se jako kompromis a východisko z krize do hry jméno polského kardinála Wojtyly. A k údivu všech dostal Karol Wojtyla v 8. kole volby 99 ze 111 hlasů a stal se v pořadí 264. papežem. Ale především prvním neitalským papežem od roku 1523, a prvním slovanským v celých dějinách. V roli papeže pod jménem Jan Pavel II. Stráví Karol Wojtyla celých zbývajících 26 let svého života. Stane se jednou z nejrespektovanějších a nejoblíbenějších hlav katolické církve nejen ve 20. století, ale dost možná vůbec. Především měl nespochybnitelný vliv na pád komunistických režimů ve střední a východní Evropě. Do dějin vešla už jeho první cesta do Polska v roce 79, kdy před nadšenými statisícovými davy pronášel myšlenky, které se v té době v sovětském bloku neříkaly ani šeptem, natož na veřejných shromážděních. Mě vstoupí duch tvůj. Mě vstoupí duch tvůj.
i odnowi oblicze ziemi tej ziemi. Je to logické. Čím víc ho jedni milovali, tím víc ho druzí nenáviděli. A tak přichází osudový 13. květen 1981. 2,5 roku po svém zvolení jede Jan Pavel II. Po svatopetrském náměstí ve své otevřené limuzíně a žehná přihlížejícím. V tom se to stane. V davu se objeví střelec s poloautomatickou pistolí v ruce a než mu v tom kdokoliv stačí zabránit, vypálí série ran. 4 z nich papeže zasáhnou. 2 do spodní části břicha, 1 do levé ruky a 1 do ramene. Střelce tureckého nájemného vraha Ali Akçu spacifikují kolem stojící, papež je převezen do nemocnice. Už dostane poslední pomazání, ale po operaci se jeho stav začne rychle zlepšovat. On sám připisoval zásluhu na svém uzdravení paně Marii Fatimské, která se právě 13. května poprvé měla zjevit 3 prostým dětem z portugalské Fátimy, čímž odstartovala celá řada událostí, která je dnes považována za nejznámější zázrak 20. století. Pana Maria prý měla dětem útok na papeže, doslova na muže v bílém, dokonce předpovědět. Ali Akça pak přišel s celou řadou protichůdných verzí o tom, kdo za atentátem stál. Od KGB a dalších tajných služeb socialistických států, přes islamistický režim v Iránu, až po konzervativní kruhy přímo ve Vatikánu. Co byla pravda a co ne, to věděl jen on a po onom zvláštním setkání v roce 83 možná i papež. Každopádně Jan Pavel II. Svému skoro vrahovi odpustil a i díky tomu se Akça nakonec dostal z vězení a dnes, kdy mu táhne na 65, je z něj svobodný muž. Ale zpátky k Janu Pavlu II. A způsobu, jakým více než čtvrt století vedl katolickou církev. V mnoha ohledech byl totiž unikátní. Tak například absolvoval víc cest než jakýkoliv jiný papež v historii. Jezdil doslova po celém světě i do těch nejzapadlejších zemí a kázal pro obrovská shromáždění v kostelích, na otevřených prostranstvích, na stadionech. Jeho kázání v Manile na Filipínách se zúčastnili 4 miliony lidí. A on se při svých vystoupeních nikdy nebál kritizovat místní mocné a zastávat se těch, kteří obvykle příliš zastání nemají. Další jeho specialitou byl doslova příval svatořečení. Za dobu svého působení v roli papeže svatořečil skoro 500 osob a dalších víc než 1300 blahořečil. To je víc než všichni jeho předchůdci dohromady. Vycházel z toho, že dosažení svatosti nemá být přístupné pouze významným představitelům církve, ale i obyčejným lidem. Mezi těmi, které prohlásil za svaté, byly i osobnosti působící v Čechách a na Moravě. Anežka Česká, Jan Sarkandr a Zdislava Zlemberka. Jan Pavel II. Také udělal mnoho pro smíření s ostatními náboženstvími i dalšími křesťanskými církvemi. Nevždy se mu to vydařilo. Například vytouženou cestu do Ruska kvůli odporu tamní pravoslavné církve nikdy neuskutečnil. Ale v mnoha případech se mu opravdu povedlo letitou nevraživost prolomit. Zmínku si zaslouží i jeho odpor k jakékoliv válce, ponižování a vlastně jakékoliv nespravedlnosti. I z toho důvodu uskutečnil nebývalou řadu omluv za chyby katolické církve v minulosti. Mimo jiné za její účast na obchodu s otroky, za podíl na historickém znevažování žen, za nečinnost církve v období holokaustu a pro nás je zajímavé, že i za upálení mistra Jana Husa. Z toho všeho je zřejmé, že Jan Pavel II. Vnesl v mnoha oblastech do katolické církve nové uvažování. Na druhé straně v určitých otázkách zůstával velmi nekompromisně na konzervativních pozicích. Jednalo se především o tradiční pojetí rodiny, kterou v jeho očích vždy musí tvořit manželé, tedy muž a žena, a děti. Zásadně odmítal potraty, ale také antikoncepci, včetně kondomu, za což si v době epidemie nemoci AIDS vysloužil poměrně širokou kritiku. V posledních letech svého života měl Jan Pavel II. Vážné zdravotní problémy. Trápila ho zhoršující se Parkinsonova nemoc a artritida. Zemřel ve Vatikánu 2. dubna 2005 ve věku 84 let. Poslední slova pronesl starý muž, který změnil katolickou církev a do jisté míry i celý svět v rodné polštině.
zněla takto: Nechte mě odejít do domu mého otce.